Čierna huba. Ne, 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 ne! Nebo aspoň... Kurva! Zapol. Musíme zabiť Saguara. Zavri! Oh shit. Do piči, skurvenej! Haleluja. Zdechni už, si myslím. No. Otevři! Jo, za mě ty děvko! Za mě ty kurva děvko! Piča vyjebana skurvená! To jsou kokoti, oni tak. Liško, ty jsi spurčen. To jsou kokoti. Proč? To jsou kokoti, keby že držu piču aspoň. No já bonus. Serus, my sereme, my kakáme společně. Můžeš na nechat dostat. Ne, nechaj nás! Choď paňom, choď, on utekol, Sorry! Kurwa! Zawrij to! Do piči! Kurwa! Ty kokot! Do piči, skurvenej, fakt! Do piči, ono to seká jak kokot vyjebaný, do piči s materou tam. S tým kokotom postihnutým, čo robí toto. Nie, dobrá zbera. Nejasne, do piče, zajebe ma skurvený kostík. Mám pojebanú čiapku, pojebaný kapitánku. Nie, ty kokot, kostík sa tu zjaví a zajebe ma. To je maďarizácia toto. Maďarizácia peanut clubu. No ešte lepšie než peanut clubu. Kup penis. Maďarizácia kup penisu. Fakt. Kurva. Kurva. Oh shit, náboje. To je moc... nenám to, kurva. Ja sa pojebem. Do piče! Utekaj! Utekaj! Do piče! Bežte do piče, tam nechoďte, sem! Prečo? Guard! Bež! Kurwa.
Kámo, prosím, ne! Prosím! Prosím, ne, já mám len jeden nasápek. Prosím, prosím, ne, já urobím hocičo, ale ma nezabij, já mám už len jeden nasápek, kurva, prosím. Díky. Díky. Shit. Dobrý. Takže dáme a pánové, jsme v prdel. Ticho, nič, ani slovo. A jsme v piči! Robte na čo! Zavri! Ne! Strelaj! Do piče! Ne! Robíš ty piču zo mňa! Kurva! No rozbehni sa! Oh shit! Kurva, ja som asi spadol. Max.